Martin Dejdar, Marián Čekovský a jejich hosté v zábavném československém pořadu, ve kterém moderátor pokládá záludné otázky kolem jdoucím přímo na ulicích. Co znamená zkratka IQ? To je to, co já nemám. To může být nemám. Budou mít lepší znalosti Češi nebo Slováci. Ako byste preložili slovíčko velbloud? Ano, je to velaryba. To se dozvíte v nové sérii zábavného pořadu Nikdo není dokonalý. Dalej nevím. Dnes ve 20.25 na TV Brandov.